Dobrý den. Dobrý den, tak vás nebaví nudné otáčení zátka? Jako tohle? Mám pro vás jednoduché řešení. Vrtačka! Normálně to tam zašouhneme, utáhneme a... Utáhneme a jdeme na to. To není řako. Teda řako to je, ale... Kartáček ne. To není kartáček ne. Dobrý den, to co ti. Takže... Tak si dejte.